Jde do 40. pátu, teda 41. pátu na Hromafě 2. Sakra, musí nás vnitř ty otravní poudové. Joe střílel po nich. Co si stranu Joe Barbaro neumí? On totiž samozřejmě musel zapomenout. Jenom pistol. Když něco provádí. No už, já tě mám. To mají podat. No teď jsem hledaný, je jinak. Je to o Karole taky hledaná. No ona to ještě na všichni není. To byla ještě před vraždou, to si ještě nehledá. Ale tam už vidím jednoho otravního plodu. Já si myslím, že už budeme povolen na to beru. Ale není to tak těžký, jako... Tak já jsem dal jako zrušit záplatu a on jako... Prosím! No máte smůlu, kluci, já jsem zrovna tady a zrovna vás chci zabít. Ten mi strašně připomíná toho, co jsem asi jednakrát, že to měl tu bílouku. No je. Ale střílení to si ještě člověk zvykne a... Tak, okay. Bylo jsou všechny na to nemám nervy. Jo. Ještě tady hromadu. Abych měl čím zaplatit poldy. Tak a teď co mám všechno? Aha, tady je. A tady tu jednu. To nám bude zatím stačit. O, no, co si myslíš, že ujedeš, chlapče? No ti říct shit! Ne. Sakra! Jo, no. Co budu jako dělat? Dobrá, natáčím se 4 minuty a ona ujel kvůli tomu pitomu bodu, který si řekl. A ona musím. Nemusím mu pomáhat. Idiot. Když mi tam hajzlu ujela, já budu muset dělat co umístit od začátku, ne? Ale nevadí, takhle to v mafii není, prostě se ho nechytil, půlka mi se nesplněná a tak. Mafie je totiž čestná hra. Nyní až to kvůli pitomí rychlosti? Jenom kvůli a ono muselo jít samozřejmě ten pitomý poudat za mnou.
Joe! Ty vole! Ještě se jenom blokovala od auto pod Joe. Vole, mafiáš! Sakra, mě taky vidějí. Nebylo na to, čím se svůj. Ale pro mě mám čas na nějaký oštrkování. Ty vole, ne, to mě střelil nějaký hnusnej. A jdu, mě střelil. Kde začínám? Prosím u té střílečky, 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 jo, tak to se mi dělá, co jsme dělali. Mě jste překvapili, jako kdyby mě překvapila nějaká pitomá běžná rutina. Tohle není běžná rutina. Mně to trochu na té mapě chyla čáry. Promiň, kámo, nic není na jedničku. Tohle. Víte co, já to radši vezmu druhou stranu. To není, na ní budu mít větší dohled. Nebo ne? Zabij toho hajzla. Ty vole, nemusí jít auta. Hajzle. A mám nějaký tvý prachy. A udu lo.